Dobrý den, vážení příznivci YouTube kanálu Krátce ze zoo. Vítám vás na další virtuální prohlídce ze zavřené zoo Praha. Dnešní den je trochu speciální, slavíme totiž Světový den divoké přírody a proto se i v naší prohlídce na divokou přírodu zaměříme. Zoo Praha se snažíme nejen ukazovat zvířata ve výbězích a moderních pavilonech, naší pozornost mají také volně žijící živočichové areálu zoo. A že jich zde žije několik opravdu vzácných, to už určitě víte. Například populace ještěrky zelené by zde však rozhodně nebyla tak početná a stabilní, kdyby se Zoo Praha dlouhodobě nevěnovala její ochraně a vytvoření vhodných podmínek pro její přežití. Myslíme totiž také na to, aby se u nás dařilo i těm živočichům, které běžně návštěvníci tolik nevnímají. Oboživelníkům, hmyzu, plazům či ptákům mimo výběhy. Pojďme si v dnešním videu ukázat pár tipů, jak můžete i vy pomoci divoké přírodě a volně žijícím živočichům, například na vaší zahradě či ve vašem okolí. Inspirace nalezneme v Zoo Praha opravdu mnoho. Pro zvýšení biodiverzity ve vašem okolí je vhodné poskytnout živočichům dostatek úkrytů a míst na přezimování. Začít můžeme u těch nejmenších, kteří však mají na funkčnost celého ekosystému velký vliv. Hmyz a bezobratlí jsou nepostradatelnými pomocníky na zahradě i potravou pro mnoho dalších živočichů. Běžně si bezobratlí hledají úkryty ve spadaném listí, hromadách organického materiálu, pod kameny či v kupě dřeva a kůry. Je proto dobré ponechat alespoň část zahrady divokou. Nakrátko posekaný trávník a úhledně uklizená zahrada moc takových míst neposkytují. V místech, kde není možnost ponechat hmyzu přirozené ukryty, může pomoci tzv. Hmyzí hotel. Hmyzí hotely jsou skrýše pro samotářské včely, jako jsou drvodělky, čalounice či zednice, nebo jiný prospěšný hmyz, jako slunéčka, poštice a škvoři. Všechen tento hmyz je člověku naprosto neškodný, nemají žádná žihadla a nekoušou a je velice zajímavé jej pozorovat. Hmyzí hotel je nejlepší vyvěsit časně na jaře, na přelomu února a března. Právě teď je tedy nejvyšší čas. Hmyz se v něm bude ubytovávat postupně v průběhu celého roku až do podzimu. Některé druhy v něm dokonce přezimují. Vhodnými náplněmi do hotelu jsou především různé organické materiály, jako je sláma, svazky větviček, vlna, kůra, dřevěné špalíky s navrtanými dírkami různých velikostí či kameny nebo cihly. Hotel není potřeba během roku nijak čistit. Spousta hmyzu je využívá jako místo pro nakladení vajíček a skulinky poté ucpe různým materiálem. Ten proto neodstraňujeme. Pouze po zimě doplníme nové ukryty a pokud je hotel počasím poničený, můžeme je opravit. Staré rozpadající se materiály ale nevyhazujeme ani nepálíme. Odložíme je například na kompost, kde z nich mohou postupně vylézat zbylí nájemníci. Hotel nejlépe umisťujeme na slunné závětrné místo. Případně vyrobíme menší, který zavesíme na kmen stromu, na kůl do záhonu či přímo na zeď domu. Nejen hmyzu, ale také ptákům či drobným savcům dobře poslouží hromádky starého dřeva, listí či větví, kde se mohou ukryt. Velmi vhodné je také ponechat na zahradě či v lese staré stromy s dutinami, ve kterých mohou bydlet ptáci, netopíři či veverky. Pokud mrtvý strom ohrožuje bezpečnost lidí pohybujících se kolem, je možné jej pokácet a ponechat padlé kmeny na zemi. Tlející dřevo poslouží jako potrava pro larvy brouků a další živočichy. Ptákům i netopírům také velmi pomůžeme rozlišováním budek, které mohou vynahradit nedostatek vhodných hnízdních prostorů. Budky by vždy měly být umístěny na bezpečném, méně frekventovaném místě, ideálně nenápadně či zamaskované mimo dosah predátorů. Vždy je také důležité zajistit, aby budka pevně držela na místě a ani za větrného počasí nespadla. Více o budkách pro ptáky se dozvíte v jednom z našich předchozích videí.
Pokud vyvěsíme novou budku pro netopíry, může se stát, že ji pro svou nedůvěřivost k novým věcem nebudou netopíři chtít osídlit. Pomůže umístění netopířího trusu, který je možné na požádání získat například ze záchranných stanic. Trus budku pro netopíry navoní, takže ji budou považovat za již prověřenou a nebudou se jí zdráhat využít. Vytvořením skalky na klidném, prosluněném místě umožníme plazům se v klidu vyhřívat a v případě potřeby se ukrýt před predátory, jako jsou kočky či dravci. V zimě mohou nejen plazy, ale třeba také ježci přezimovat na kompostu, který patří na každou zahrádku. Voda znamená život, a tak pokud chceme zvýšit biodiverzitu nějakého místa, skvělým krokem je vybudování jezírka. To mohou osídlit nejen různé druhy bezobratlých, ale hlavně obojživelníci, kteří v naší krajině nacházejí čím dál méně vhodných míst k životu. S trochou štěstí se v jezírkách mohou objevit nejen žáby, ale i čolci, nebo se poblíž může usídlit užovka. Zde vidíme jednoho z prvních skokanů skřehotavých, který si užívá jarního sluníčka. Brzy se v okolí vodních ploch po celé zoo bude ozývat její hlasité skřehotání a jezírka se zaplní vajíčky a poté půlci. Bez mělkých vodních ploch by však nejen tento ze zázraků přírody nemohl proběhnout a přišli bychom nejen o obojživelníky, ale také o živočichy, kteří se jimi či jejich půlci a vajíčky živí. Pokud nemáme možnost vytvoření jezírka, určitě myslíme alespoň na poskytnutí vody na pití pro všechny živé tvory v okolí. Misku s vodou na zemi v horkých letních dnech ocení hlavně ježci. Pro včely a další hmyz do ní vložíme oblásky, aby se mohly napít a neutopily se přitom. Na ptáky myslíme i v zimě, kdy voda v přírodě zamrzá a pravidelně jim nabídneme čerstvou vodu v miskách poblíž kamítek. Krom poskytnutí vhodných úkrytů a vody můžeme také živočichům v našem okolí pomoci nabídkou potravních zdrojů. Sázejme kvetoucí rostliny a keře a nezapomeňme vybrat i ty, které kvetou brzy z jara a mohou být první potravou pro opylovače. Hodné rostliny jsou například různé bylinky, jako dobromysl, levandule, šalvěj, kopřiva či ze stromů bříza a lípa. Motýly spolehlivě přiláká komule Davidova, takzvaný motýlí keř. Dostatek potravy pro hmyz znamená dostatek potravy pro hmyzožravé ptáky, plazy, obojživelníky i savce. Plodící stromy a keře s bobulemi, jako je hloch, šípek, jeřabina, jabloň či kdoule, pak slouží jako potrava pro ptáky a v zimě jim k tomu můžeme pomoci překrmováním na krmítku. Ptáci na krmítku ocení různá semena, hlavně slunečnice, ovesné vločky, kukuřice, ořechy, hložinky, jeřabiny, šípky a jablka pro kosy a brzdy, mák, lůj či sádlo, případně i buráky. Ale pozor, pouze nesolené a nepražené. Do krmítek rozhodně nepatří nic slaného, kořeněného, žádné zbytky z kuchyně. Krmítko je také potřeba jednou za čas vyčistit horkou vodou a kartáčem a nenechávat na něm a v jeho okolí navlhlé kazící se krmení. Pokud chceme pomoci vodním ptákům, prospěje jim například kukuřice, hrášek, nakrájený salát, na půlky nakrájené bezpeckové hrozněné víno, čerstvé odřezky zeleniny z kuchyně, vařené brambory či přímo speciální směsi krmení a granulí pro hrubozobé ptáky. Pozor však na krmení pečivem. Pečivo je bohaté na sacharidy, je to tedy rychlá a jednoduchá energie, která se v zimě ptáku může hodit. Neobsahuje však dostatek vitaminů, minerálů a stopových prvků a ptáky rychle zasytí, je proto vhodné pouze jako doplněk k něčemu jinému, plnohodnotnějšímu. Na jaře vodní ptáky nekrmíme pečivem vůbec. Mláďata ve vývinu potřebují bohatou stravu a pokud jsou krmena příliš pečivem, může u nich dojít ke zvratným růstovým deformacím kostí. Možností, jak pomáhat divoké přírodě, je samozřejmě mnohem více. Pochopte se nám do komentářů, jak pomáháte volně žijícím živočichům vy, nebo nám napište, co vás v dnešním videu inspirovalo. A nezapomeňte, při každé procházce přírodou mějte oči doširoka otevřené.